Hezký den v Ponte Report. Dnešním hostem je Michal Pešek, jako herec, ale dneska se nebudeme bavit o hraní. Je to trenér softbalistů Painbusters. Painbusters Most. No, tam se právě teď dějou velké věci, že jo? Ano. U softbalistů. Ano. Máte za sebou převratný úspěch. To znamená, řekni nám o tom něco. Vy jste ve finále. Jsme ve finále extraligy chlapů. Hrajeme tam z Lokos Břeclav. A vlastně je to historický úspěch našeho klubu. My jsme vlastně hráli semifinále s Joudrs, prohrávali jsme v sérii 2-0, ano. Potřebovali jsme třikrát vyhrát, to se povedlo. A už tohle, že jsme postoupili do toho finále, je strašně velký úspěch. Naším dosavadním úspěchem bylo třetí místo, kde jsme vyhráli v Chomutově, porazili jsme domácí a získali jsme bronzové medaile. To byl náš jako největší úspěch, ale teď jsme to překonali a já doufám, že to překonáme úplně až na ten vrchol. Jasně, no tak budeme držet palce. Teď máme za sebou dva zápasy. Ano. Jaký je stav té finálové série? Stav finálové série je 1-1. První zápas jsme hráli v Břeclavi, kde jsme vyhráli 4-0. Totálně nám ten zápas vyšel a Břeclav dělal chyby, z toho důvodu jsme my vyhráli. A včera se hrálo druhý zápas v Mostě na Painbusters a to jsme prohráli 7-0. Ale opět to bylo těsný a hlavně krásná hra. A o to jde. No jasně. Teď je to 1-1. To znamená, jak se rozhodne o vítězi? O vítězi se rozhodne na 3 vítězný zápasy. Aha. My teď hrajeme 8.10. Ano. 14.00 na Painbusters Ovčín. Tam hrajeme třetí zápas. Ano. A potom v neděli druhý den se hraje Břeclavi. A hraje se do té doby, než někdo bude mít tu trojku. Tu trojku tam. To znamená, naším ideálním je to teď v sobotu vyhrát. Ano. A jet si pro titul do Břeclavi. Jasně. Což to by bylo ideální. To je super. To je hezký plán. Kde je ten začátek toho softballu v Mostě? To je Pavel Kasal a jeho tým doktorů se sešli a začali si hrát softball. Začali to bavit a vytvořili ten klub Painbusters Most, ano. Krotitelé bolestí, proto název Krotitelé bolestí, že to založili doktoři. Doktoři. A váš dosavadní úspěch největší? Je právě teď to finále. Tohleto, co teď je. Dosavadní bylo to třetí místo před 2 rokama, myslím. Když to založili ty doktoři, znamená to, že jako softball je sport, u kterého se musí trošku víc třeba přemýšlet než u jiných sportů? Je to jeden z nejnáročnějších sportů na přemýšlení, na taktiku, na pravidla a musí se hodně přemýšlet. Není to o tom běžet a kopnout do balónu. Tam prostě ty trenéři dávají taktiky, dávají signály, rozhodčí musí prostě všechno hlídat a hráči musí znát přesně ty pravidla a musí to umět. Jaký je rozdíl takový mezi tím softballem a baseballem? Jako ten softball vzniknul svým způsobem z baseballu, asi ne? Vzniknul z baseballu. Baseball je samozřejmě americký sport, vznikl v USA a oni prostě, protože to je venkovní sport a v zimě nemohli trénovat venku, tak šli do haly. A tam zjistili, že prostě ty podmínky tam nejsou. To potřebovali větší to hřiště. Tak si vymysleli ten softball, zmenšili to hřiště, dali mu název softball a tak se takhle začal hrát ten softball. A je, jak jsem řekl, že to díky tomu velkému hřišti a hlavně je tam i jiný nadhoz, jiný míče, jiný pálky. Jo. Je to úplně jiný sport. Skoro. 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 Je to, ten softball je takový, více hraje. Ten baseball jenom přece tam odpálíte home run dozadu a čeká se. Pak. Co si řekl? Home? Home run. Home run. Home run, ty nevíš, co je home run. Ne, vůbec. Home run to je pálkař, který jde na pálku a odpálí a dá to za ten plot. Jo. To znamená, že vlastně oběhne si celý ty mety a dává přímo rovnou bod. Jo. A pokud tam jsou nějaký běžci, tak je stáhne sebou domů a těch bodů je víc. Jo. To je hezký. To je home run. To je home run. To je home run. Dobře. To vzniklo, i ten softball vzniknul v Americe. Ano, ano, ano. I ten softball. A kde jsou teď nejlepší softballisté? Painbusters Most. Ne, tak samozřejmě tak. Ano, patříme mezi ně, ale těch soupeřů... Na světě třeba. Jo, na světě. Na jako světě. Země jsou nejlepší. Nový Zéland. Nový Zéland. Baseballisti Amerika, softballisti Nový Zéland, Japonsko, Argentina, tady ty týmy jsou strašně skvělí. Japonci, za mě jsou Japonci asi nejrychlejší na světě. Ty, když běží na té metě, tak to nemáte šanci vůbec nic udělat. Jsou strašně rychlí a zase Nový Zéland, výborný nadhazovači. Jo. My, jako naše česká reprezentace, je zase nejlepší v Evropě. My se můžeme pyšnit tím, že náš softballový tým, naše reprezentace je nejlepší v Evropě.
To je super. Byli jsme mistři světa, mistři Evropy, mistři světa jsme nebyli, třeba budeme, ale na tom mistr Evropy tam záříme, tam jsme skvělí. My teď teda musíme nalákat lidi na ty další zápasy, aby jste měli plné hřiště, jo? Ano. Jsem takový softballový panic, jo, tak se budu ptát úplně blbě. Ptej se. Jak dlouho ten zápas trvá? Tak? Trvá 7 směn. Ano. A čas je libovolný, ale je to na 7 směn, to znamená, musí se odehrát 7 směn. A pak záleží, když je tam rozdíl nějakým skóre, tak se končí dřív, ale to je podle toho, jaký je skóre. Ale většinou je to na těch 7 směn. No to je tak 2 hodinky, 3 hodinky. 2 hodinky, no. Včera se hrálo a necelý 2 hodiny se hrály a stihlo se těch 7 směn, nebylo to žádnou. Já si tam sednu na nějakou lavičku nebo nějakou tribunu. Tribuna, tam je tribunka. Tam máte tribunku. No, hezká tribuna, tam se posadíš a 2 hodiny se budeš bavit s fotbalem. A koukám se na to, jak? Koukáš se na to normálně tak, jako koukáš se teď na mě. Jo? No, ne, je to vlastně na tribuně, je tam plot, aby vás nikdo netrefil. To jsem se chtěl zeptat. Je to prostě bezpečný. Je to bezpečný, ale zase je to tak, že to krásně vidíš ten sport. Hmm. A potom je tam nějaká výsledková tabule, kde se počítá. Je tam tabule, tam je na té tabuli všechno napsané, jak stav, kolik je směn, kolik dodal strikeoutů, bóly se počítají, tam je všechno na té tabuli. Ten zápas začíná jak? No začíná, že rozhodčí přivítá trenéry, pozdraví se, je nástup, hráči nastoupí a pak podle toho, jestli je ten tým domácí nebo hosté, tak jdou buď do obrany nebo na pálku. Takže my, když půjdeme na pálku, tak hosté půjdou do obrany a my jdeme pálit. Dobře. To znamená, že máme pálku a snažíme se udělat nějaký body. Takže teď tam sedí ten, co má tu pálku. To je... On nesedí, on stojí. Ten stojí tam. On kdyby seděl, tak moc neodpálí, jo? Ale stojí, ne, na pálce je připravený. Na pálce, že stojí, ne, že má v ruce. Jako ne. Na pálce se říká, že stojí, má ruku v pálce a je u té mety domácí, kde je připravený. Tak. V tom boxu, narazoval, v tom pálkarském boxu, tam se postaví a je připravený na to nadazovače, který na něj háže. A to pálí. Je z vašeho týmu ten nadazovač? Ne. Není. Není. To je soupeř. No právě. Kdyby házel náš nadhazovač na našeho pálkaře, no tak to by bylo super, to by jsme vyhráli. To by házel tak, aby jsme odpálili. Tak to by nový pravidlo takový, nějaký check ball. Bychom ho mohli změnit. To znamená soupeř, jako vám hodí ten míč tomu pálkaři. Ano. A teď on se to musí do toho trefit. Musí se do toho trefit. Co když se netrefí? Tak má 4 pokusy. Se trefit. On má, začíná pálit. Ano. A podle špatného nadhozu si může vybrat, jestli bude pálit nebo ne. On má tam je zóna, strike zóna, a do toho se snaží ten nadhazovač hodit ten balon. Jo. A on jí brání, ten pálkař. Jo. No. Že když to jde do té zóny a on si myslí, že to jde, tak odpálí. Ano. Ale když to jde vedle té zóny, tak nešvihá, nepálí a je bol. A když jsou ty boly 4, jo, tak dostane metu zdarma. Prosím tě, ty pravidla jsou strašně složitý. No, to já a jsem jestli jsi mi říkal, že jsi Španěl. No, jsem úplnej. Tak tohle to nedáš. Nedám, jo. Mm-mm. Je to opravdu složitý. Ale víš, jak to dáš? No. Když přijdeš v sobotu. Ano. 8.10. Ano. Ve 14.00 na ovčí. Ano. A tam se všechno naučíš. Během toho jednoho zápasu, to se s tebou vsadím, to pochopíš. 7 směn a myslíš, že to mám v hlavě. 7 směn a máš to v hlavě. Kdo je v tom vašem týmu nejdůležitější? Ten pálkař, vy máte taky nadhazovače. Takže pálkař, nadhazovač, obránce. Já se ještě vrátím k jedné věci. No. Lokos Břeclav má v týmu spoustu reprezentantů. Jo. A mají 2 nadhazovače, Osička a Holobrádek, který jsou nejlepší v Evropě. Takže naši pálkaři chodí na toho nadhazovače, kteří jsou prostě nejlepší v Evropě. No. A jdou pálit. A my máme nadhazovače, Vojta Buchner a Adam Buchner, to jsou bráchové. Bráchové Buchnerovi, Buchnerovi. A ty jsou zase, mají podle statistik úplně nejlepší v Evropě, podle statistik nadhozů a i jako pálkařů. Takže prostě ten souboj těch našich a břeclavských nadhazovačů je úplně vyrovnaný. No. A pak je těžký prostě ten balonek trefit. To je teda, ale to vypadá už napínavě, jak to vypravíš. Ještě se vrátím k tomu nadhazování. No. Já ti musím říct, že já trénuju couchball. To jsou děti od 9 do 11 let. Hmm. A tam ty děti nemají nadhazovače. Tam jim právě nadhazuje trenér. A to dělám já. Že těm dětem hážu. No už 5x mě normálně sundali. Trefili mě. Ty děti? Do hlavy, no. Tak jenom, jako, to se ti netýká, když přijdeš na tu tribunu, jo? To se nemusíš bát, ale že to není jednoduchý sport. No, ale je napínavý, ne? Je napínavý. Je napínavý. No, tak když trénuješ a chceš vyhrát a moc se nedaří, tak to je mnohdy i o infarkt, ale prostě je to jenom hra a bavíme se. No, já jsem viděl nějaký fotky, tam jsou nějaký policajti v modrých košilích. Co to tam je?
policajti v modrých košilích. Tam vždycky stojí na tom hřišti. To jsou rozhodčí. Policajti. Jo, to no, oni se chovají jako policajti. No, oni vypadají, ze zadu vypadali, jak jsem říkal, co tam dělali policajti. Já jsem si říkal, že bych to asi nikdy dělat nechtěl, toho rozhodčího. Je to náročný a je to těžký rozhodování. Tak si představ, že ten běžec, který odpálí a běží na tu domácí, na tu první metu, tak tam dá nohu a současně s tím tam chytne ten míček. To se děje, že jo? Aha. Protože ten sport je rychlej. A ten rozhodčí během vteřiny on musí rozhodnout, jestli ten hráč tam zůstane na tmětě, nebo je out. Aha. A to je nejtěžší, no. To je neuvěřitelný, tenhle sport. A hřiště vypadá jak? To máte nějaký bláto na hřišti? Nebo? Bláto mají v trenkách, když se prohraje. Ale na hřišti bláto není, je to antuka. A ještě je to udělané tak, že když prší, tak ona docela dobře saje, ale když už tam nějaká ta louže zůstane, tak se prostě vezmou molitany a vybere se voda a jde se. No, ale oni ho nepadají, ne, ty hráči? Padne, no, slajdujou. Slajdujou. Jo, jako sklus. Že běží na metu a slajznou, aby tam byli dřív, než ten míček v té rukavici. Musí být sedřený po tom zápase. Mají to kalhoty. Jo, a ještě mají helmy, že jo? Helmy a kalhoty, jsou sedřený, ale... No dobře, tak teď to asi, jak si to budeme říkat, nepochopíme, ale pochopíme to na tom zápase 8. října musíme 8. říct. 8. října, teď od sobotu od 2 hodin na Ovčině, areál, sportovní areál. Jak se tam mám chovat? Jako fanoušek Penbusters Most. Jako mám nějak, i můžu křičet? Musíš. Musím křičet? Musíš. Já jsem tam teď v neděli byl je podpořit kluky, vzal jsem si buben. A je to síla, ta atmosféra je super úplně. No počkej, ale když je třeba tenis, oni podávají, tak musí být ticho nebo něco. To máš pravdu. No. Já jsem šel do toho kotle relativního poprvé a pozbudit ty kluky a teď tam samozřejmě jsou ty rodiče těch hráčů a s kterýma se znám a ty prostě jedeš, bubnuješ, fandíš tady to a ty kluci během toho hážou, ne? A teď ne, teď nebubnuj, on potřebuje se soustředit. Tak jsem se úplně zarazil, tak jsem přestal. A teď už můžeš, tak jsem zase začal rvát. To je to těžký, no. Není to jak v tenise. Můžeš celou dobu. No. Ale tak si představ, ten hráč je asi pod nějakým tlakem, třeba náš nadhazováč. Je nervózní, tak se chystá na ten nadhoz a ty mu tam začneš bubnovat a řvát. Pojď, to dáš tady to. Je to těžký v té hlavě srovnat a soustředit se pouze jenom na ten nadhoz, no. Ne, to dáme jako fanoušci. To znamená, jakmile se nadhazuje, tak nemáme nic. Můžem, ale radši bych počkal až potom na dozu, podle toho, jak to dopadne. A někde třeba na fotbale se bučí taky? Včera jsem zkoušel bučet na rozhodčího a moc nepomohlo. No, všem si byl tam možná sám. Byl jsem jediný. Máte nějaký třeba pokřik? Máme Contact Pain Busters. Počkej ještě. Contact Pain Busters. Contact Pain Busters. Contact Pain. Ale hezky jste to, ale to nebudeme. Takhle fandí, to máme jiný, to ti pak řeknou, ale tady to je pokřik jenom jeden, že se postaví v kruhu, dají si ruce a řeknou Contact Pain a všichni za dvou Busters. Já mám básničku, kterou jsem vymyslel pro děti. Povídej. Fakt? Oni nemají moc rádi, já jsem včera řekl chlapům na hřišti, já se málem zbláznili. Takže já jsem pro děti, pro ty nejmenší musím podotknout, připravil tuhletu básničku a už ji umí všichni. Penbusters je skvělý tým, jde si za svým vítězstvím. Ze soupeřů strach nemáme, kůži lehce neprodáme. Pain Busters. Hezky. A takhle se postavíme a ty soupeři z nás už mají ten respekt, ten strach a to. A pak na tom hřiště vidět. To je super, tak to si naučíme. A ten pokřik, co jsi mi chtěl říct, jaký? Contact Pain Busters. No, to je ten pokřik. To je ten pokřik, který mají ty chlapy a využívají vlastně skoro na každém zápase. Ale i nejenom chlapy, ale i junioři, kadeti, žáci. No a teď je ještě jako důležitý, aby jsme jako nefandili špatným, jo? Jaký máte drezy? Černo-bílý anebo černo-černý jenom. Jo, tak to poznáme. Máte černo-červený, máme černo-červený nápis Penbusters a černý trika, buď bílý kaloty nebo černý kaloty. A Lokos má nějaký žluto-fialový, nějaký to vlastně nezajímavý. Předpokládám, že to nejsou žádní profíci. To dělají všichni při nějakým zaměstnání. Ano, všichni jsou to amatéři. Jsou tam nějaký doktoři pořád? Jenom Pavel Kasal. Jenom jeden doktor, dobře. Jako trenér. A já jsem viděl fotku možná ne u vás, ale když jsem se na to koukal, že tam byly třeba i nějaký ženy v tom, je to možné? Jo, ano, ženy, tak jak už jsem řekl, tak to je ženský sport, softball především. A my v Penbusters už máme, já nevím, čtvrtým rokem ženský tým, který vede Standa Štíc a hrajou druhou nebo třetí ligu a je to super. Máme ženský a hrajou, takže vlastně my, když děláme nábor,
snažíme se dostat i malí děti na to hřiště, tak bereme i holky, protože tam je ta motivace, že když budou hrát a bude to bavit, tak pak můžou hrát za ten náš ženský tým, Pembástrovský. Super, a teď si to zmínil ten nábor, jo. Já tam přijdu fandit a mně se to zalíbí, jo, tak pro mě už to asi není, že jo, nemáte seniory. Dřív byla Sloupičová liga, to byla na starost Radek Černý, a tam hráli amatéři, hráli rodiče a udělal se turnaj, takže kdyby měl někdo zájem a čas, tak bych se tomu nebránil a mohli bychom si i zahrát. Ale začneme od toho potěru. Od kolika tak jako dobrý třeba začít s tím softballem? Pavel Kasal teď přidal jednu skupinu navíc a to je Mini Busters. Mini Busters. Busters. A to jsou školkoví děti. Tam přijdou malí, tříletí děti a s Pavlem si hrajou. Jo. Přičuchnou k tomu sportu, a aby je to bavilo, to takže si tam hážou, občas si odpálí ze stativu a tam se začne. Pak je další kategorie. Ta pálka musí být větší než ty děti, ne? Oni jsou i malí. Ty jsou malí, takhle úplně maličký ne, ale jsou menší než mají chlapi. Samozřejmě, když si dal chlapskou pálku, tak to neudrží v ruce. A pak máme rakýbol, to jsou děti od 9 do 11 let. Pak je další kategorie, to je couchball a to je od 11 do 14 a pak jsou žáci. Takže takhle to máte a děti musí něco umět, než se k vám přihlásí? Základ. Prostě běhat, chytat, házet. Když ne, tak to se tam naučí. Jak často probíhají tréninky? Pondělí, středa, pátek. Třikrát týdně. I pro ty špunty malý. I pro ty malý, podle počasí. Teď už podle počasí, v létě normálně. A pak máme zimní přípravu. No a zimu máte někdy jako... Máme v tělocvičně. Teď nám přibyla první základní škola, jinak jsme na 7. trénovali. No, i to vím, že třeba hokej je drahý, tenis taky. Je to nějak finanční náročný ten? Vůbec. No. To dítě, když přijde na ten softball, tak všechno mu půjčíme. Nemusí si vůbec nic kupovat. Přinese si pití, flašku s pitím, čepici je základ. A potřebuje vůbec nic. Pak jenom přihláška, tak jsme to zvedli nějakých 450 korun. Já, to je zadarmo, Mimochodem na přelomu listopadu a prosince, víš, co bude? Na přelomu listopadu a prosince? No, víš, co bude? To nevím. Pozor, to vím já, ačkoliv jsem for softball, ještě neviděl mistrovství světa v softballu na Novém Zélandu. No, a to jsem na to zvědavý. No, bude tam někdo z Mostu? Je, Vojta Buchner, náš nadhazovač. Vojta Buchner jede jako mistrovství světa za českou reprezentaci, jako nadhazovač. A my ho uvidíme teď jako? Teď ho uvidíme, teď v sobotu toho 8. bude házet a bude na hřišti. No tak, jako poznáme? Podle toho, že bude v tom kruhu. Jo. A je potetovaný. Je potetovaný a má napsáno Buchner. Ne? A má na zádech napsáno Buchner. No, tam jsou dva teda. A měl by tam mít V jako Vojta Buchner. No tak to je logický, že jo. Já jsem viděl třeba i fotky, že hrajete i za umělý osvětlení. No, ale my ne, my bohužel na mašině nemáme umělé osvětlení, ale jako většinou v téhle době, když už je dřív ta tma, tak se prostě hraje pod umělým osvětlením. Břeclav, tak to je těžký soupeř. Už někdy vyhrál titul Břeclav? Já tak nevím. Nevím, ale jako, kdyby ho nevyhrál, tak ho nevyhraje. To vím zase já. Jo. Ale jsou dobrý, jsou hodně dobrý, jsou kvalitní. Bude to těžký a vyrovnaný. A jak řekl Holobrádek, ten jejich nejlepší nadhazováč, v nějakém rozhovoru, prostě tahle série s Mostem nebude o tom, že vyhráme 3-0. To se půjde třeba do 5. zápasu. A zatím to tak vypadá, což je dobře. To je určitě. To znamená, kdyby jako to nevyšlo teď o víkendu, tak ten 5. zápas hraje zase v Mostě? Tam mám pocit, že se hraje v Břeclavi, protože oni byli jako víc nasazení, takže by měli jako šanci toho domácího hřiště oni. Takže jediná šance je teď toho 8. sobota 8. října. Ve 14 hodin. Ty říkáš na Ovčíně. Na Ovčíně, to je... Na souši. Na souši, no. Na souši, to znamená tam, Zákyšný, jak se hraje i fotbal. Ne. U autodromu. Jo, u autodromu, no, tadyhle. Ale všichni ví, kde je Pembástr sídlí, už tady v Mostě. Už všichni ví. No na Ovčíně. Na Ovčíně. U autodromu. U autodromu a vstup je zdarma, to je taky důležitý říct. Nic se neplatí, je tam cateringový vůz s jídlem. Takže klobásky. No, to se teda platí, ale to nevadí. Ne to, a když je to zadarmo, tak je to super. No, ale stop zadarmo. To je o 14 hodin na Ovčíně. O 14 hodin. No, budeme držet teda palce. A jak je ten pokřik teda? Dáme se ho spolu. Dáme. Takhle dáme ruce. Takhle? Takhle třeba. No. A já zařvu Contact Pain a ty zařveš Busters. Dobře. Tak. Contact Pain! Busters! Busters!
Dobrý, tak ať to vyjde. Díky Zindo. A nezapomeňte, sobota 8. října na Ovčině, to není tam, jak se hraje fotbal, to si splet, to je tam vzadu, jo, u autodromu. Budeme držet palce. Michal Pešek. Díky moc za pozvání.